Kapitola 0 až 20b, strana 4, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, prohlížej cvičení číslo 1 a vyber správnou možnost. Přečteme první výrok. Roman má 14 jahod. Je to pravda nebo to není pravda? Roman. Žaneta Roman dostal 14 jahod. Ano, je to pravda. Druhý výrok. Iva má šest jahod. To si myslím, že není pravda. Iva. Žaneta Roman. Iva dostala 9 jahod. Měl jsem pravdu. Dobře jsem si to pamatoval. Tak. Žaneta má 19 jahod. Tak to ne, to už jsem viděl tady dvakrát. Žaneta. 18 jahod. Tak to není pravda. Jedeme dál. Je 18 větší než 14. No, to by mělo být. Půjčím si tady osy 18, 14 a jasně vidím, že 18 je větší jak 14. Ano, to pravda je. Je 14 čtrnáct rovno 14. No to nemusím snad ani kreslit na osu. 14 rovná se 14. To je pravda. Je 14 menší než 9? No to není pravda a pro jistotu si to ukážu. 14, 9. Tohle je jasně větší. Takže 14 je větší jak 9. Tak všechny výroky. Řekli jsme, jestli je to pravda nebo ne. Hotovo, teď se dejte do práce vy.